Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásného chlapečka, úžasného náramného týpečka, kocourka kulihráška, oční koťátko, nádherný kočičí kluk, jedno očičko nemá, na druhé vidí okrajově, ale vidí něco malinko, je úžasný, krásný černý chlapáček, roste nám do krásy. A my bychom pro něj chtěli nový domov nalézt, bytových podmínkách. Stejně tak, jako jeho sourozenečci nalezli nový domov, tak i pro kulihráška bychom si ho moc a moc přáli. Je to krásný, úžasný, hravý kluk, koťátko náramné. A on si teďka vidí tu šňůrku od foťáku, tak zkrátka dobře tady na tetu takhle výjíždí. Tak. A co jsem chtěla říct, je to, že jsme rádi, že vlastně ta pětice očních koťátek, že překonala ten svůj zdravotní stav, že to bylo vážný, když přišli do útulku, opravdu to nebylo jednoduchý. A jsme moc rádi, že kulihrášek i ostatní očičky vlastně to všechno zvládli, překonali. 4 kamarádi už jsou v novém domově a Kulda na ten svůj nový domov čeká, takže přátelé, neváhejte. Pokud chcete parádního kamaráda, tak určitě tady kulihrášek srdíčkový v útulečku bydlí, přebývá a čeká na svoje štěstíčko. A tak to prostě je. Takže mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.